Co je to pas? Emoce. Teď tu máme Kurda, jsem. Pašku, co děláš? Natáčíme další video. Jo, jasně, v pohodě, jdeme na to. Samozřejmě si dělám srandu, dejme tyhle bullshity bokem. A jdeme na další video. Dneska budeme probírat 7 nejhorších návyků, které tě drží od toho, aby si žil ten svůj vysněný život a žil ho naplno. První špatný návyk je 100% konzumace a 0% tvorby. V dnešní době většina lidí jen konzumují obsah. Sledují stovky, ne-li tisíce lidí na Instagramu, TikToku, Twitteru, LinkedInu, odebírají desítky YouTube kanálů, jsou v desítkách Discord skupinách a také poslouchají desítky různých podcastů, takže jen konzumují a žádný obsah nevytvářejí. A sociální sítě jsou skvělý nástroj. Buď nám pomůžou promárnit a zabít náš čas, nebo naopak nám pomůžou šířit naši message, produkt nebo službu mezi stovky tisíc, ne-li milionů lidí. A je jen na nás, jak tenhle nástroj používáme. Používáme ho pro naše dobro nebo pro naše zlo. Takže proto, i když mám svůj Instagramový účet, tak tam chodím, abych šířil svůj message a ne scrolloval. Na českém Instagramu sleduju asi 5 lidí. A i když mám svůj TikTok, tak danou aplikaci ani nemám v mobilu. Mám asistentku, která moje videa postuje za mě. Co se týká mého YouTube kanálu, tak vlastním svůj, ale neodebírám žádný jiný. A i když chodím na desítky podcastů, tak poslouchám jen pár každý měsíc. To samé platí, pokud čtete knížky. Jak už ode mě znáte, tak to není o tom, co víte, ale o tom, co aplikujete. Takže radši čtěte jen 10 minut a pak 20 minut přemýšlejte u tabule, jak z toho vytvořit něco nového. Jak se to dá aplikovat jinak? Co jsou vaše osobní příklady? A pak klidně o tom natočte video na YouTube, nebo dejte Instagram stories, nebo o tom napište na Twitteru nebo LinkedInu. A díky tomu nejste jak ostatní, co jen konzumují obsah, ale z ničeho nic vy něco nového vytváříte. Druhý špatný návyk je návyk vzdávání se. Kolik lidí dneska něco začne a po chvilce přestane? Začnou jít zdravě, pak jedou na dovolenou a přestanou. Někteří lidé začnou cvičit, pak mají busy týden a přestanou. Začnou meditovat a přestanou. Odinstalují si Instagram a TikTok, aby byli více produktivní a po týdnu ve slabší chvilce si je zase nainstalují. A toho je jeden z nejhorších návyků, protože já věřím, že náš úspěch i neúspěch je jen výsledkem našich návyků. To, co děláme opakovaně, pravidelně. Není to o tom něco dělat jednou za týden nebo jednou za měsíc. Pokud bych natočil jedno YouTube video, tak se nic nestane. Pokud bych poslal jeden e-mail zákazníkům, tak se nic nestane. Pokud bych šel jednou za měsíc cvičit, tak se nic nestane. A naopak úspěšní lidé v různých oblastech života, s kterýma se setkávám, ti mají ten návyk opačný. A to, že dělají věci pravidelně. Když se pro něco rozhodnou, tak to dělají dlouhodobě, pravidelně, každý den. A třetí špatný návyk a špatný je slabé slovo. Nazval bych to destruktivním návykem. Je něco, o čem skoro nikdo nemluví. Většina lidí se bojí o tom mluvit, nebo to asi sami dělají, protože nechápu, proč více lidí o tom nemluví. A ano, i já sám jsem váhal zmínit to, ale viděl jsem, kolika lidem to zničilo život a proto jsem se rozhodl i tenhle návyk zmínit. A ten návyk je sledování porna. A během svých 2 let coachingu už jsem pomohl desítkám mužům překonat tenhle návyk, který postupně ničil jejich firmy, jejich nadšení, jejich zapálení a postupně i jejich život. Možná se ptáš, Vašku, co je na tom špatného? První důvod je ten, že trénuješ svůj mozek se vyhýbat těžkým věcem. Protože kdykoliv se nudíš, něco je moc těžkého, něco se ti nechce, si ve stresu, si přehlcen, tak stačí otevřít webové stránky a totálně si vystřelit dopamin. A pak se není čemu divit, že lidi nebaví číst knížky, nebaví je večeře s kamarády, neužijí si ani západ slunce, protože tyhle aktivity jim nikdy tolik dopaminu nedají. Většina mužů se pak stanou slabými, nic se jim nechce, nemají vizi, sedí u televize, hodiny scrollují mobil nebo se dívají na televizi a kvůli tomu si nedokážou vytvořit život, kde mají tu finanční a časovou svobodu a nemůžou se postarat o svoji rodinu a své
nebo jízké. A když jsem se zeptal každého z nich, po tom, co to uděláš, cítíš se na sebe pyšný, odhodlaný, plný energie, tak každý z nich mi řekne ne, cítím se potom špatně. A jak už víš, pokud se cítíš špatně, tak začneš dělat špatné rozhodnutí, špatné akce, které povedou ke špatným výsledkům. A uvědom si, že každou seanci, co se dokončí, ztrácíš obrovské množství energie. Vždyť ta stejná energie dokáže vytvořit dítě. Ta samá energie vytvořila tebe. Takže když tuhle energii vypustíš každý den nebo i několikrát denně, tak ztrácíš obrovské množství energie, které jsi mohl použít k dosažení tvých cílů. A je to začátek spirály. Podíváš se na to, pak je lehčí znezdravě, je lehčí být hodiny na mobilu, je lehčí se vyhýbat prioritám, je lehčí přeskočit posilovnu a tak dále a tak dále. A tohle neplatí jen na single lidi, kolik lidí je ve vztahu a stále to dělají. A pak svému partnerovi nemůžou dát to nejlepší, jelikož se uspokojili už během dne bez partnera. A uvědom si, že všechno v těchto videích je znásobeno, aby ti to co nejvíc vystřelil tvůj dopamin a stal ses na tom závislý. Ale já chci, aby si začal spojovat dopamin s překonávání překážek, schození do posilovny a dosahování tvých cílů. Takže pokud chceš být top man, tak musíš s tím přestat hned. A než půjdeme na čtvrtý špatný návyk, tak nezapomeň dát odběr, ať ti žádné video neunikne. Čtvrtý špatný návyk je porovnávání se s ostatníma. Kolik lidí otevře sociální sítě a vidí někoho, kdo je mladší, bohatší, má lepší lifestyle, je v lepší formě a díky tomu místo toho, aby to použil jako inspiraci, se začnou porovnávat. Já beru porovnávání jako tu nejhloupější věc, protože když něco porovnáváme, tak ty dvě věci musí být podobné. Ale pokud vezmeme dva lidi, kteří mají úplně jiné rodiče, mají úplně jinou výchovu, úplně jiné zážitky, zkušenosti, kamarády, s kterýma vyrůstali, mají úplně jiné dovednosti, talenty a my se je snažíme porovnat? To je jak kdybych řekl, že můj mobil je rychlejší než auto. To nedává smysl. Takže přestaň se porovnávat. Jediný člověk, ke kterému se můžeš porovnat, si ty sám. Proč? Protože ty jediný má ty stejné zkušenosti, rodiče, výchovu a tak dále. Takže pokud se podíváš na minulý rok, asi dneska lepší než minulý rok, skvělé, to je velká výhra. Pokud jsi lepší než minulý měsíc, skvělé, jen pokračuj. Ale pokud se podíváš na svůj minulý měsíc a ten minulý měsíc si byl lepší než dnes, v ten moment nastává problém a v ten moment je čas se zamyslet a začít zlepšovat. Pátý špatný návyk je konstantní rozptýlení. Dneska spousta lidí žije v neustálém rozptýlení. Skáčou z jedné aplikace na druhou, z jedné aktivity na druhou, z jedné myšlenky na druhou a díky tomu jejich mozek jede pořád na plné otáčky a nemají dostatečný focus na něco smysluplného a kvůli tomu jim všechno trvá několikrát déle. Je to návyk, který jsme si vyvinuli kvůli spoustě aplikací, které máme, instantnímu dopisování. Že když jsem byl 7 dní ve tmě, tak jsem si s přítelkyní dopisoval pomocí dopisu. Takže jsem jí poslal zprávu a musel jsem čekat minimálně 24 hodin na odpověď. Ale dneska si lidi celý den dopisují a díky tomu nemají ten focus na něco, co by je posouvalo blíže tam, kam chtějí jít. Proto já lidem neodpovídám i hned, proto do 12 nemám otevřené žádné sociální sítě a ani e-maily, abych se mohl soustředit na ty své priority, které posouvají mě dopředu a díky tomu stihnu něco za 5 hodin, to, co trvá většině lidem celý týden. A pamatuj si, že tvoje pozornost je to nejcennější, takže buď opatrný, kam tuhle pozornost investuješ. Šestý špatný návyk je soustředění se na to špatné. Čím více se soustředíme na to špatné, jak něco nejde, jak je něco těžkého, jak je něco nemožného, tím více se utvrzujeme v našem přesvědčení a kvůli tomu toho moc v životě nedokážeme. A pár lidí mi napsal, tobě se to říká, když tvoji rodiče nejsou rozvedení, studoval si výšku v Anglii a tak dále. Ano, možná jsem to měl lehčí, nebo možná i těžší než ostatní, ale není to o tom se porovnávat, že to nejde. Ale čím víc bojujeme za své limitace, tím více se vzdalujeme od svého života, který opravdu chceme žít. Protože opravdu každý může ten svůj život zlepšit, proto i vznikl tenhle kanál.
A ano, soustředit se na to špatné program, které nám zprávy a naše okolí pomohlo nainstalovat. Protože když si dneska člověk zapne zprávy, i když já jsem je 5 let už neviděl, ale myslím si, že to zůstalo stejné, tak je bombardovaný desítkama zpráv, které jsou negativní a mají v něm vyvolat strach. Proč? Chceš-li ovládnout člověka, vyvolej v něm strach. Takže i když se stala miliarda pozitivních věcí, tak o nich neuslyšíme. Možná o tom, že někdo našel největší houbu, nebo paní, co byla zaseklá pod kořenem, se z toho dostala. A kvůli tomu se pak lidi pořád baví o tom, jak je něco špatně a jen se v tom přesvědčení utvrzují. Ale naopak každý z nás najde desítky skvělých věcí v našem životě. A čím více na ně soustředíme, tím se budeme cítit lépe. Když se budeme cítit lépe, tak začneme dělat lepší rozhodnutí, lepší akce a díky tomu se budeme mít opravdu skvěle. A tohle nejsou nějaké EZO věci, tohle je čistá logika. A poslední špatný návyk je mít half-ass mentality. Takové je to, když neděláme nic na 100%. Proto já milu slovíčko jít all in. Znamená to jít do něčeho naplno. Nedělat to jen proto, abychom jsme to dělali. Protože kolik lidí, co mají dneska firmu, ví, že by měli být na sociálních sítích a vytvářet obsah. A díky tomu, že se jim nechce, neznají ten hlavní důvod, proč by to měli dělat, tak se ani nepřipraví, natáčí to nějaký starý telefon, ale kvůli tomu mají nulové výsledky. Kolik lidí jde cvičit, udělají pár opakování, i když bych jich mohli udělat mnohem více, tak radši přestanou, ať to nebolí. Mezi sériema si dají 15-minutovou pauzu a povídají si s ostatníma a zase nejedou to na 100%. A tahle mentalita vede k normálnímu životu, což znamená průměrný život. Ale pokud chcete ten nejlepší život, který lajkujete na sociálních sítích, tak stačí do všeho na 100%. Pokud cvičíte, běžte na 100%. Pokud zakládáte firmu, běžte na 100%. Pokud studujete, dělejte to na 100%. A to je ta mentalita, která vám zajistí ten úžasný život. A pokud se zbavíš těchto 7 špatných návyků, tak garantuju, že svůj život posuneš neskutečně dopředu. A doporučuji k tomu zhlédnout tohle video, aby si měl techniku, která ti to 20x urychlí. Tak jo, otázky hoď do komentáře, budu se těšit za týden a pamatuj, žít naplno.